6 let působila jako vojenská záchranářka na frontě v Donbasu a Mariupolu. Zachránila přes 100 lidských životů a získala nejvyšší vojenskou medaili Hrdina Ukrajiny. Přestože z armády odešla, pomáhala dál jako dobrovolnice. 24 лютого 2022 року Росія почала бомбардувати Україну. З перших днів ми починали рятувати тварин, які залишились без господарів, яких вбило. Допомагали вивозити дітей за кордон, зазвичай це були хворі діти. Ze své země nakonec v březnu odjela i kvůli léčbě svých válečných zranění. Pomocnou ruku ale podává lidem dál i v Česku, kde se léčí. Se svojí fenkou Iris se věnuje kanisterapii. Допомагаю нашим українським діточкам, які евакуювалися сюди. Займаюся саме з дітками, в яких є психологічні і фізичні вади. Це в першу чергу, бо вони найбільше страждають емоційно. Також я допомагаю чеським сім'ям з такими дітками. Дуже багато є запросів. Za svoji práci dnes Iris získala ocenění v anketě Statečné psí srdce. Cenu pro zvířecí hrdiny, kteří pomáhají lidem a taky zachraňují životy. Jako třeba další oceněná fenka Bridget, ta letos v červenci zachránila život seniorce, která se ztratila v lese. Paní tam byla 2 dny, byla už v hodně špatném zdravotním stavu, ležela tam v takových nízkých smrčkách, nebyla vůbec vidět, kdybych neměl psa, tak bych prošel metr okolo ní a neviděl bych jí. Cenu ve tvaru srdce získalo od roku 2011 59 psů, žijících i těch, kteří byli za svoje výjimečné činy oceněni in memoriam. Aneta Nevšimalová, televize Seznam.